Das ganze tschechische Volk ist eine Simulantenbande. Vás, lumpové, prohlížet nebudu. Stejně jste všichni simulanti a chcete dezentírovat z vojny. Nemyslete si, že máte před sebou nějakou vola. Na těchto postelích leželi celé spousty nemocných, které nic jiného neschází než vojenský duch. A všechny jsem vyléčil svými klistýry. Ještě za 20 let budete křičet ze spaní, když se vám bude zdát, jak jste simulovali u doktora Grinsteina. Poslušně hlásím, že se mi vrací řeč i sluch. Bravo! Ale klistýr na cestu dostanete, abyste si nestěžoval, že jsme vás tady neléčili.